Panáky si pak nedáme, jo? No! Ty vole, jsi nebyl, vole. Ej, to si vole pil zase, vole! Počkej, vole. Počkej, vole, tam je plod, vole! Počkej, kam jdeš, vole? Nejdi domů, vole, pojď sem. Pojď sem, vole. Tady je brána, vole. Jsem doma, mami! Jsi debil? Ale pojď sem, vole, kam jdeš zase? Kam jdeš? Kurva! Co je, vole, jsi nějaký prostý, tak co jsi měl, vole? Vodku. A dál? No dál? Tady je nikdo. Hej, už vole, ještě ti skočím na hubu, kde jsi? Vypadni. Hej! Já se vůbec má. Je postýlka! Vole, nešaj na to, vole! Jede! A vidíte, to je opilec, vole. Já opil asi. A to si nechci, ty vole, co děláš, vole? To je, vole, si mě tam točil. Vole, já se mu končím, vole, jo?